Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o tom, co všechno se může stát cestou v autobuse. Historický film o velkém selském povstání. Nebo dramatický příběh dvou vězňů na útěku. Florence 1330, Rozsudok a nebo Zátah. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.